Ahoj, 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 zdravím vás krafáku dalšího dílu Baníš, Skvrn a Vesničanů se zbavíš. Tak, dnešní úkol je Fishing Dock Limit. Limit, já mám jídla 6400, máme hodně jídla. Máme hodně jídla a můžu si dovolit zvýšit. Můžu, mám spoustu storage, OK. Krafe, pamatuj si, escape tady v té hře je vždycky menu, žádný to. Takže zvýšíme si limit jídla. Není problém, zvýšíme si limit jídla na třeba 7500. Já chci nomády. Mám postavený. Tady noclehárnu. Mám Town Hall, mám Market, mám Trading Post, tak chci nomády. Populace a klesáme. A proč klesáme? Proč lidi? Buďte šťastní, máte všechno, co si můžete přát v rukou tvrdého otrokáře. Hele, jak nám umírají, Stone Cutter, Crash by Rock, ježišmarja, někoho zavolil šutrák. No, to není úplně super. To je krása, to si děláte srandu. Já mám 0 volných dělníků. Kolik máme šutráků? 217. Tak zmenšíme počet. Herbalist umřel. Zmenšíme počet těžařů na 5. Jo, a tady já nemám iron, protože těžím jenom coal. To je strašný, že si musím vybrat, co bude produkovat ten důl. To je fakt hrozný. To je, mám rád, já bych chtěl být průkoliv v obě, bych si musel poslat druhý. Hele, merchant. Merchant. Co jsi mi přivez, kamaráde? Firewood. Pepper seed. Já nemám co prodat, já jsem si nic nenaskladnil. Myslíš, že tady počká, počkej, kámo, dáme jedna, rychlost jedna. Vyklidníme to, pauznem to, to je ještě pomalejší než jednička. A co bychom mohli prodat? Něco naskladníme, já si tady přidělím, počkej, takhle, přidělím si tady 4 lidi. Mohli bychom vás naskladnit trochu zelí. Třeba 200. Mohli bychom naskladnit nějaký ryby. Třeba nějaký 200. Cibule, máme dost cibule. Masa máme, čoči, to by se mohlo prodávat za dost, ne? Dáme tam 100 masa. Dáme tam nějakou cibuli. Třeba taky tak 100 cibule. To je asi z těch drahých, nebo z těch věcí, jestli všechno. Drahý žádný věci moc nemám. Zkusíme tam s tou, no a teď neplánuju nic velkého stavět. Tak bych tam mohl zkusit hodit třeba 50, 60 stonů. OK, pustíme rychlost. Asi teda na 10. A už to zaplňuje, jo, už to zaplňuje. Já mu můžu nabídnout něco. No, to je pěkně zalevno. Já bych si chtěl koupit asi ty pekanový, to jsou voříšky. Nomádi. Jasně. Nomádi přišli. A kde se zvýší počet? Kolik přišlo nomádů? Jak se to dozvím? Tadyhle, pár. Dobře, proč to není napsaný tady dole? Kolik jich přišlo? To je jedno, počkej, my tady ten trade musíme nějak dořešit. Kdybych si chtěl koupit ty pekany, 2500. Fish. Když nabídnu, hele, maso bylo za dost, to se dalo čekat.
Když nabídnu teda všechno, co jsem si naskladnil, tak je to pořád málo. Pauza. Co ještě mu můžeme nabídnout? Co mám ještě? Tyjo. Já pak vymřu na hlad a to bude špatný. Trochu koulu bych mohl zkusit. Koul, kolik ho mám? 170. Tak stovku si tam necháme přinést. Kořínky. Jestli já ty česnaty tak opravdu potřebuju. Custom order. Just once. Příště bys mi mohl přivést jablka. Tak. Kořínky jdou za strašně málo, to se dá čekat. 520. Tak znova to tady poklikáme a uvidíme, kolik nám to dá dohromady. Jestli to bude málo, tak já ho pošlu pryč, protože já bych se úplně vyto, úplně vyšťavil, to mi na to nedá, jasně. Už mám tam 100 toho koulu. Co je, proč ta fiš... Sakra. Co mi děláš srandu, proč to kliká po jednom? 1700. No, what? Proč to ryby kliká po jedna? Po jedna? Tady nemůžu to tady napsat? Pát? Můžu. Kámo, vem to, nechceš jo. Tak já ho pošlu pryč, no, protože to prostě nedám. Je mi líto, ale já prostě nemám tak velký zásoby, takže nejsem sebevrah. Respektive lidovrah, protože ty lidi by to nedali, kdybych jim vyprdal všechno jídlo. A můžeme snížit počet aj těch pánů na jedna. Mám 9 těch díky toho, počkej, bydlej v tom, nebydlej, hele, rovnou si rozebrali baráky. To je dost dobrý, to je fakt super, to jsem rád, že to tak dopadlo. Jo, my nemáme tady pracanta v tomhle, tak ho tady přidělíme. Ten nám umřel a nebyla žádná náhrada, takže toho tam vrátíme někoho. Mám výborný čajík. A ty nepracuješ, protože máš 200 vyrobených na topení, ale dáme ti vyrábět víc, dáme vyrábět 400, dáme vyrábět. Protože máme hodně lidí a sice už dělám iron teď. Můžu přestat dělat iron? Můžu, máme 24 nástrojů, tak to můžeme přehodit na coal, že jo? Můžeme. Tak děláme teď coal zase chvíli, jo? OK. A můžeme zvýšit počet těžařů na 10 a zvýšíme i počet stonecutterů, protože jak se zdá, mám tady ještě dva builder, který nic nedělají, takže ty taky jako vypomáhají v normálních pracech. Protože bych pak mohl šutráky a všechno prodat. Co kdyby jsme si postavili most? Je to dobrý nápad, že jo? Že je to výtečný nápad. Já si taky myslím, že to je výtečný nápad. Wooden bridge. Třeba takhle by nám navázala cestu. Krásně. 52 dřeva, 13 toho. To je naprosto v pořádku. A ještě na něj napojíme cestu. Co bychom, kolik stojí kamenná cesta? 1x unit, takže nic takového. Proč stavím bridge? Protože tady je bohatství, přírodní bohatství. A to vykácíme a vytěžíme a budeme strašně moc bohatý. Což by mi taky mohlo, počkej, což by mi taky mohl udělat to, že udělám stockpile tady. Uděláme takhle, aha, nejde udělat dobře, tak na té druhé straně. Když já bych tady chtěl spíš tady baráky, co? Kde by šlo udělat tak, abych... Já tady ještě bych chtěl, protože já tady mám ten market, který on dosahuje fakt daleko.
Tak to je asi jedno. Ne, escape ne, nauč se to, už se to jednou nauč pro boha, ty vole. Děláme tady takovouhle tu velkou, nemůžu sem, 7x7, takhle. Takhle velkou tu. A teď, co je za roční období? Early Spring, takže vy můžete krásně začít tady makat. Remove all resources in the selected area. Takhle to tady prostě vybulduzerujeme, prostě úplně všechno mega, protože jsme jako kobylky a jsme nenažraný, nenasytní. Jede nám ten obchoďák. Všechno tady prostě vy to úplně totál prostě vymasakrujeme. Nemáme žádný laborery. Tak si počkej, na tu chvíli si snížím počet stonecutterů a minerů a dáme, ať nám radši tady vytěží všechno. Co se nám přines? Volnocíc. Dobře, to já potřebuju. Počkej, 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 kámo, počkej, pauze. Takže dáme naskladnit ještě víc věcí. Herbs, dáme naskladnit herbs, protože těch máme limit. Tak je naskladníme a herbářku tam máme, tak ať se nefláká, ať maká. Tak naskladníme všechny herby, naskladníme. Zvýšíme si tady teda na 4 ty počet a konečně můžeme snížit. Můžeme snížit ještě, snížíme tady o 2 ty, ať máme laborer, ať makaj. Co ještě naskladníme? Iron ne, dřevo ne, to je moc důležitý, coal ne. Stone, ještě naskladníme další stone k tomu, co tady mám, naskladněný 60, tak ho naskladníme. To bylo o 20, to 218, naskladníme o 160, naskladníme. Ryby, nula ryb, všechno jsme snědli, máme málo jídla, že jo? No, dobře, tak jídlo zatím žádný. Naskladně nebudu onions, ne. Dobře, naskladníme tohle. A já doufám, že to bude stačit. Kam to nosíte? Nosíte to sem, jo, dobře. Případně snad mi rychle natěžejí dost věcí tady a já bych mohl ještě operativně doplnit o Iron. Ale oni ho tam rovnou nosí, z toho jsou šikovní, co? Tak. On nechce tyhle věci. To je špatný. To je špatný. On tohle to nechce, on to má zašedlý. A což znamená, že... Čkej, to znamená, že já... On nechce ani ty herbs. Tak to zruším. Zruším objednávku. Dobře, já prostě udělám hodně stonu, ať mi tam nanosí všechen stone, co máme, protože ten zrovna tady... A i iron. Iron, kde je iron? Všechen iron, co mám. A mám málo samozřejmě, ale oni ho teď nosej a tak ho budou doplňovat. A uvidíme, kolik dosáhneme toho. A jinak... Jinak na to nebudu mít prostě. Value 7, value 6. Stone je super, stone. 1000. Coal. 1700. 2100. Už se tam začínáme pomalu dostávat k té správné částce. Ještě nám zde něco. 1300. 400, 2560, můžeme odebrat pár jednotek. 270, 272, tak a jeden ten a trade. Díky, kámo, díky. A příště nepotřebuju nic, protože nemám vůbec žádný resursy. Tak, odskladníme všechno odtaď. Z toho důvodu, že já jsem se teď strašně vyšťavil a mám podezření, že mám i málo jako jídla a tak, takže všechno odskladníme pryč. Protože nemám v plánu příště nakupovat nic. Teď potřebuji dát pozor na lidi, aby byli v pořádku lidi. Tak, necháme tady jednoho
a dáme zpátky těžaře a dáme zpátky nějaký stonecutty, necháme si 4 laboréry v zásobě. A máme walnut, máme oříšky, což znamená, že já budu potřebovat víc farmářů. Co tady, hele, moje kobylky, jak krásně pracují, to je úplně bezva, jak se mi tady zaplňuje moje hromada těch věcí. OK, takže já si potřebuju postavit production. To se asi nepěstuje na crop field, co? To bude asi orchid. To bude asi tohle. 11x11. A pěstujeme na tom walnut. A musíme zvýšit počet těch farmářů, zcela jistě. 5 of 9, což je málo. Pořád mám tady otazník. 8. 8 z 9, aby to zvládali ty políčka obdělat. Tady mám druhý voříšky, jednu voříšku už mám tady, mám čestnat. A tady pěstuju skoš, jakoby. Já bych mohl vyměnit, protože těch mám hodně. Když to squash mám málo. Málo tykví. Že bychom vyměnili, příští rok budeme pěstovat tady tykve a tady zelí. Ať se nám trošku obmíní ne postava, ale jídelníček. Jak jsme na tom s huntrama? 3 of 3. Huntři, vy asi pracujete málo. Kde jsou huntři? Je sběrač. Hunter. Kolik vy uděláte za sezónu? 800? 600? Hele, člověče, jako jste výkonný, tak co se děje? Proč máme tak málo toho masa? Všichni ho jedí asi. Jsou rošťáci. Dobře. Hele, jede k nám zase trader. Ten jezdí nějak hrozně často. Ale kámo, víš co, já jako chápu, že jsem přivez blbosti a vůbec tě nechci. Vůbec teď nebudeme nic tradovat, protože tvoříme zásoby. Tvoříme zásoby, co se nám daří, protože tady vyplňuju vedlejší stranu řeky. A mám nějaký zásoby stone. No, jakože ubyl zásoby stone. Odskladnil jsem tady všechno, už je to prázdný. Tak proč? Jaký byl graf? Dobrý. Graf dobrý. Máme 14 malých dětí. To je bomba. 7 studentů. Tak až pomalu projdou školou, tak budeme mít hromadu pracovní síly. Já bych mohl zvýšit. Mám 5 dělníků, co bych mohl zvýšit? Dáme víc těch, zaplníme důl úplně. Co mám v dole nastavený? Ocel, koul, 132, jo, budeme dělat koul, ať máme natopení. Uděláme si zásoby koulu, to je asi v pořádku. No, zdá se mi, že prosperujeme dobře. Zdá se mi, že jako to jde dobře. Na začátku jsme měli menší krizi, kdy nám jako poumírali nějaký lidi. To je dobrý, jak ty děcka, jak tady začínají se dostávat do školního věku a zvedají se studenti, ne? Nicméně, počkej, já to dáme 2 roky rozlišení, dáme víc, 5 let. Tady to bylo špatný. A to už je ale hodně dávno. No, jako dobrý. Já fakt teď se nestěžuju. Teď všechno vychází dobře. Máme další tu. Máme další surovinu na jídlo, kterou pěstujeme. Což je bomba. Jsem pomalu zaplnil hřbitov. Další dítě se narodilo. Super. Zdá se, že je dobrý. My bychom mohli nastavit 2 buildery a upgradenout barák. V létě
takže nám lidi neumrznou. Doufám, že to stihnu upgradenout rychle. Pomalinku budeme upgradeovat ty dřevěné baráky, ale jeden po druhým, aby jsme neudělali tu blbost, že nám upgradeovat všechny a se to pak nestihne všechno upgradenout a dopadne to špatně a lidi nám pak v zimě umrznou nebo něco takového. Nebudu teď stavět radši nový, kdyby náhodou někdo jako potřeboval, tak může bydlet tady, jakože jo, jakože tady bydlej. To jsou ty z toho baráku tady, že by ta hra to dělala tak blbě, že ona jako úplně vystěhuje pryč a pak to upgradene a můžou se tam nastěhovat i jiní lidi, to by bylo hloupý, co? Bych nechtěl, ne? Představte, že máte barák. Našetříte si prachy a říkáte si, jo, prostě uděláme rekonstrukci baráku. A oni vás z něho vystěhují a nastěhují tam úplně cizí lidi. Ne, vrátili se tam ty správný. Ten farmář a klerik starý. Vidíte, jak jsem hodnej tady na starý kolena, jo, 59, 67 a opravil jsem mi barák. Přijel nám trader, přivez skoš sít. Ale to už mám. Víš co? Goodbye. Tak. A já si myslím, že pro dnešek stačí, zvládli jsme toho docela dost. Měli jsme krásnýho tradera, od kterého jsme vyobchodovali nový oříšky, který jste už krásně pěstujeme. Dokonce bych řekl, že už jsme sklidili. A ne, nesklidili. Nesklidili, on asi bude trvat 2 nebo 3 roky, než se to bude sklízet, že jo, ta plodina z toho. Jasně. Přijeli nám nomádi, konečně nám přijeli nomádi, ačkoliv jsem nezjistil, kolik jich bylo. Nevím, jestli tam mám nějaký nomádský log. Z population už to teď neodhadnu, kolik jich bylo. Ale super, každopádně přijeli, ať už jich bylo, kolik bylo, aspoň nějaký. A zdá se, že prostě se nám daří, takže je to úplně super. A já už ani nevím, co do příště, co ještě bychom mohli udělat. Ještě bychom mohli pokusit se získat třeba krávy nebo něco takového, aby jsme mohli chovat na jídlo. A ještě se mrknout, co nemáme postavený za budovy, případně dostavit nějaký budovy, které nám chybějí. Ale myslím si, že jich moc nebude. Jako tady tohleto je na chování toho, ale já myslím, že nemám žádný, že to se ukazuje tady v trade items, myslím, pokud se pletu, tak se pletu. A takže to znamená, že brzo už asi ukončíme tuhle sérku, protože už mě nenapadá, čeho bychom mohli dál dosáhnout, kromě toho, že bych samozřejmě si určil nějaký celkový populační limit, ale je to strašně nebezpečný, protože z těch vyšších číslech už se o to strašně blbě stará. Třeba 100, že bychom ještě mohli zkusit dát 100, blížíme se k 80. Něco takovýho. No každopádně, pro dnešek stačilo. Já vám moc děkuju za pozornost, díky za super komenty a za všechny lajky a za vaši podporu. A uvidíme se u dalších videí. Mějte se moc hezky, užívejte si života. Jo a ještě vám chci říct, že ode dneška do konce týdne nejsem u počítače, jsem úplně mimo obydlí, mimo civilizaci. A tak teď s tím počítejte, že až do začátku příštího týdne nebude žádný videa. Jo, abyste věděli, abyste mi zase nenadávali, že jsem se na to vykašlal nebo něco takového. Ne, nevykašlal, ale jdu pryč. Tak jo, díky, mějte se hezky. A uvidíme se. Ahoj!